vrací se domů? Tak jo, rád tě vidíme. Taky tě rád vidím. Jako neúspěšný stand-up komik. Je to divný spojení, nemyslíte? Vždyť to není. Jak to šlo? Po letech odcizení opět potká... To snad ne. ...svou spřízněnou duši. My se k sobě hodíme, vždycky to tak bylo. Nebylo. Vstaň a padni. V úterý ve 20.15 na Joj Cinema.